Mé jméno je Jakub. Ještě před pár hodinami jsem byl na stejné straně monitoru, jako jste vy. Ani netušíte, jak snadné je dostat se sem. Sem, kde virtuální svět jedniček a nul dostane až příliš reálné podoby. CTRL-C, CTRL-V, stále dokola. Byl jsem v komunitě lidí, kteří dělají Vares. Šířil jsem nelegální počítačové programy, ale neměl jsem pocit, že dělám něco nelegálního. Brali jsme bohatým firmám a uživatelům dávali. Dělal jsem to 8 let, nasdílel jsem desítky gigabajtů dat a byl jsem rád, že to lidi na síti ocenili. Ale pak se to stalo. Přestože Vares dělá mnoho skupin po celé zemi, v sítích vyšetřovatelů jsem uvízl já. Dostal jsem první obsílku a pak další a další. Policie si pro mě přišla až do práce. Trestní oznámení, právníci, výslechy, soud. Papíry a zase papíry. Nebralo to konce. Vše se točilo jen kolem škody, kterou jsem způsobil a kterou musím uhradit. Výrobci softwaru vyčíslili škodu téměř na 6 milionů korun. Takovou částku budu z mé výplaty splácet celý život. Budu ji však moci uhradit mimo soudně, pokud můj příběh pošlete dál. Třeba jsem něco nasdílel právě i vám. Pomozte mi dosáhnout 200 000 hlédnutí. Sdílením to začalo, sdílením to může skončit. www.mojepiratství.cz